Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska si povíme otřesný případ o Stevenovi Pledlovi. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte prosím na odběr mého kanálu a Instagramu, aby vám nic neuteklo a hlavně na to, že mám teďka spuštěný e-shop www.krenola.cz s vlastními vykrajovátky a já si myslím, že můžeme jít na to. O dětství Stevena se mi toho popravdě nepodařilo moc najít, jenom to, že se narodil v roce 1975, takže rovnou skočíme do příběhu. Nastal rok 1995, kdy bylo Stevenovi 20 a tehdy potkal 15-letou dívku Elisu Garciu na internetu. Takhle si nějakou dobu psali, volali si, no a netrvalo vůbec dlouho, dokud se tihle dva nerozhodli, že je na čase se setkat. V cestě jim trošku stála vzdálenost, protože Steven byl z New Yorku a Elisa z Texasu, ale i takto Stevenovi stálo za to tu cestu podstoupit. Když se viděli poprvé, přeskočila mezi nimi hned jiskra a tak Steven s Elisou věděli, že se rozhodně nevidí naposled. Já už jsem vám tady v jednom z předchozích videí říkala o tom, že se věkové rozdíly ve státech berou docela vážně, takže se dalo předpokládat, že to, že za 15-letou dcerou jezdí dvacátník, bude Elisiným rodičům vadit. Bylo tomu ale právě naopak, vypadá to, že je to skoro vůbec nekoncernovalo. Tyhle návštěvy u Elisy trvaly docela dlouho, nějaké 2 roky, ale potom přišla taková neplánovaná věc. Elisa otěhotněla a v lednu roku 1998 se jí narodila dcerka Denise. Bylo tedy na čase začít plánovat společnou budoucnost a tu se pár rozhodl budovat v americké Virginii. Všechno by se to mohlo zdát růžové, tihle dva se konečně sestěhovali a měli svou malou rodinku. No to by si ale Elisa nemohla všimnout toho, že Steven týrá jejich malou dcerku takovým způsobem, že potom na maličkém tělíčku zůstávaly modřiny. Takže jako první si Elisa všimla, že toho Steven zvládal docílit tím, že malou Denise štípal. U toho ale nezůstal, protože mu zanedlouho začalo lézt na nervy, že miminko pláče, a tak se ho rozhodl utišit. Vzal tedy malou Denise, dal ji do mrazáku, zavřel za ní dveře, počkal, dokud malá nevydýchá skoro všechen vzduch, a až potom ji vytáhl. A jo, tohle je obzvlášť škaredý případ, když vezmete v potaz to, že jsme teprve na začátku a už jsme u takových činů. Elisa ale později řekla, že tohle byl jenom začátek, že Steven dělal malé holčičce o hodně horší věci, než jen to, že jí strkal do mrazáku. Když jsem tenhle příběh četla, tak jsem si nemohla pomoct a pořád přemýšlela nad Elisou. To tomu všemu jenom přihlížela. Potom jsem se ale dočetla, že v nějaké chvíli se i ona sama stala obětí Stevena, kdy jeho agresivitu začal vylívat i na ní. No a ona se rozhodla, že aby tomu všemu udělala nějakým způsobem přítrž, že bude nejlepší dát malou Denise k adopci. Jo, já nevím, proč se tenkrát nerozhodla s ní odejít, protože vzdát se vlastního dítěte mi přijde strašně kruté nejenom pro něho, ale i pro matku. Každopádně se Elisa rozhodla tak, jak se rozhodla. Já jsem s ní četla rozhovor a ona říkala, že to bylo sice neskutečně těžké, ale že chtěla malé dopřát normální a šťastný život a toho by se jí v blízkosti Stevena prostě podle ní nedostalo. Malé Denise bylo jenom 8 měsíců, když tedy k adopci doopravdy došlo. Tenkrát se jí ujal pár Anthony a Kelly Fusco z New Yorku, kde holčičku přejmenovali na Katie. Katie rostla úplně v normální rodině, měla normální obyčejný život. Milovala zvířata, byla vegetariánkou a prostě milovala jídlo. Dokonce se jí prý říkalo Pac-Man, protože pořád měla něco v puse. Ve škole jí to docela šlo, byla tam roztleskávačkou, takže byla i docela oblíbená. Milovala umění a malování, hlavně teda, a to primárně kreslení komiksů, a plánovala jít na vysokou školu, kde se chtěla soustředit na digitální reklamu. Podle všeho si dokonce měla v jednu chvíli vést i svůj blog, kde napsala, že pero a něco, z čeho by mohla čerpat, se pro ní stalo bezpečným místem, že byl ingoust její zbraní proti pravidlům a předpisům a život bez umění jí přišel jako žádný život.
Teď se ale vrátíme zpátky ke Stevenovi a Elise. Uteklo nějakých 10 let od toho, co dali malou Denise k adopci, oba dva byli pořád spolu, a tak si Elisa řekla, že teď už by mohli být oba trošičku vyspělejší a mohli by se znovu pokusit o rodinu. A opravdu se jim později narodili rovnou dvě dcery. Zase nic ale nebylo tak, jak si to Elisa představovala. Rovnou dvě děti totiž vsadili mezi pár takový klín, že se napětí mezi těmito dvěma dalo skoro až krájet. Většinou byl teda problém zase ve Stevenovi, který byl pořád agresivní, takže často nadával, bouchal do zdí a dělal v nich díry a tak dále. Elisa se skoro bála i nadechnout, jenom aby zase nenaštvala Stevena. Ten měl mimochodem kvůli své povaze samozřejmě problémy i s udržením jakékoliv práce, takže Elisa musela celou rodinu i obstarávat a živit. Potom přišla domů a zase byla jako na jehlách před Stevenem, takže asi žádný med. Do jejich života v té době ale vstoupila jejich první dcera Katie, která měla nějakých 18 let, když se rozhodla, že by se chtěla setkat se svými biologickými rodiči a trošičku je poznat. Najít je nebylo vůbec těžké, protože jasně, v době sociálních sítí jde jenom o pár kliků a najdete si kohokoliv chcete. Elisa se Stevenem Katie přijali zpátky do svého života. Prý měli být dokonce až šťastní, že se je rozhodla znovu kontaktovat, a začali si s ní psát. Já nevím, co se Katie honilo v hlavě, ale ona zrušila veškeré své plány na vysokou a rozhodla se, že si prostě a jednoduše zbalí věci a odjede do Virginie za svou biologickou rodinou a že s nimi prostě bude bydlet. Její nevlastní rodiče z toho samozřejmě na větvi moc nebyli, ale řekli si, že je Katie už dost stará na to, aby se rozhodovala o takových věcech sama a že ji prostě budou podporovat ve všem, pro co se v životě rozhodne. Tak tedy Katie taky udělala a poprvé potkala své sestry. V té době bylo jedné 6 a druhé 11 let. Katie si hned sedla se všemi z domácnosti, ale za zmínku asi určitě stojí zase kdo jiný než Steven. Ten ke Katie začal chovat možná až trošku moc nákloností a trávil s ní opravdu hodně času. Aby toho nebylo málo, tak se dokonce rozhodl, že změní kompletně svůj vzhled. Takže se oholil, ostříhal, změnil šatník jenom proto, aby víc pasoval ke Katie. Začal se prostě oblékat víc mladí. Což asi víte, kam tady to všechno povede, a jo, je to hnus. Toho, že Steven kompletně změnil svoje chování i vzhled, si samozřejmě hned všimla jeho žena Elisa, a tak šla za Katie a radši ji varovala s tím, aby si s vlastním otcem moc nezahrávala, že ji týral, když byla malinká. A co Elisu zaskočilo, bylo to, jak na tohle sdělení Katie reagovala. Úplně klidně, jako by jí to vlastně vůbec nevadilo, a já jsem se dočetla, že po tomhle varování z Elisiny strany se dokonce Katie se Stevenem ještě víc zblížili. A Steven se dokonce sebral a začal spávat na podlaze v Katieně pokoji. Už když Katie přišla k pledlům domů, byl problém mezi Elisou a Stevenem. Už spali v oddělených místnostech a Elisa dokonce říkala, že roky trpěla emocionálním a verbálním zneužíváním ze strany svého manžela. Často musela být jako na trní a navíc se bála o své děti, protože Steven hodně křičel, často rozbíjel spoustu věcí, a to i před už zmíněnými potomky. Elisa si v tu chvíli uvědomila, že už prostě takhle nemůže dál. Dokonce když Stevena konfrontovala s tím, že asi není úplně normální spát u své dcery v pokoji na zemi, tak se s ní pohádal, řekl jí, že to není její věc, a na to si vyrazil s Katie ven. Jasně, že manželství Elisy a Stevena se pořád jenom zhoršovalo a zhoršovalo. A to Elisu dokonce dohnalo k tomu, aby v listopadu roku 2016 požádala o rozvod. Zanedlouho se od Stevena s dvěma mladšími dcerami také odstěhovala, ale hádejte co, Katie se rozhodla, že bude dál bydlet u otce. No a teď, když už Elisa nestála v cestě těmhle dvěma, tak jim vlastně nic nebránilo v tom, aby vztah posunuli zase o kousek dál. A tak spolu začali mít sexuální styk. Ke Stevenovi ale samozřejmě dál na návštěvy chodili jeho nejmladší dcery. A ani toho s Katie nezastavilo.
I před nimi se chovali jako normální pár a zašlo to tak daleko, že dokonce Steven v jednu chvíli začal své mladší dcery přesvědčovat k tomu, aby o Katie mluvili jako o jejich nevlastní matce. To, co se dělo u Stevena, jim ale zakázal posílat dál a mluvit o tom s tím, že pokud to někomu řeknou, takže se jim všichni budou smát. A věřte tomu nebo ne, takhle to šlo nějakou dobu, nějak přes půl roku. Prostě tak dlouho, dokud Elisu jednoho dne nenapadlo, že pro sichr projde své starší 11leté dceři deník, jestli je všechno v pořádku a aby prostě zjistila, čím si dívka prochází. No a jasně, že tady přišla na to, že Steven s Katie tvoří pár. Podle stránek navíc bylo jasné, že je tahle 11letá dcera z toho všeho neskutečně zmatená a nechápe, co se děje. Psala tam třeba o tom, že je její otec Satan a že chce Katie udělat dítě a když se to dítě narodí, jestli tím, že je její otec Satan a Katie je člověk, bude to dítě napůl démon a tak dále. Prostě bylo vidět, že tahle holčička je z celé téhle situace neskutečně pomatená a neví, co si o tom všem má myslet. Jasně, že po přečtení deníku Elisa na nic nečekala, zvedla telefon a zavolala Stevenovi, aby se ujistila, že to, co si zrovna přečetla, je pravda. A Steven jí to bez jakýchkoliv problémů všechno potvrdil, s tím, že jo, je pravda, že spí se svou vlastní dcerou. Prý Elisa tenkrát řekl, že si myslel, že už to dávno ví a že jsou zamilovaní. Elisa prý Stevena začala proklínat a nadávat mu, jak jenom mohla, že je nemocný, Stevenovi, ale tenhle názor prostě vůbec jako nelezl do hlavy nebo vůbec ho nezajímal. Tehdy Elisa ukončila hovor a hned volala na policii, protože jasně incest je nelegální a je to prostě celé zvrhlé. No a my se tady často dostáváme k příběhům, které končí špatně jenom z toho důvodu, že pochybila policie. No a i tohle je přesně tenhle případ. I když na to, co se u Stevena doma děje, byla policie upozorněna, vůbec nic nedělala. Maximálně si k sobě jenom pozvala ty nejmladší dcery na výslech a tím pro ně vlastně celá tahle situace skončila. O to víc se Elisa začala bát, protože nejenom, že samozřejmě do takového prostředí nechtěla posílat svoje dcery, ale věděla, jaký je Steven a bála se toho, jak zareaguje, až zjistí, že na něho a na Katie zavolala policii. Musela začít podstupovat takové kroky, že jí třeba z budovy v její práci museli vyprovázet sekuritáci až k autu, protože se Elisa bála, že si tam na ní Steven někde počká a bude se jí chtít pomstit. Navíc Steven teda miloval zbraně a toho se Elisa bála, že tady ten svůj koníček vlastně použije na to, aby se jí pomstil. V skutečnosti Katie v jednu chvíli doopravdy otěhotněla a to pár vedlo k rozhodnutí, že bude nejlepší se vzít a dítě tak přivést do úplné rodiny. No a tak taky 20. července roku 2017 udělali. A světe divce dokonce měli na svatbě i hosty, kteří samozřejmě věděli o tom, že jsou tihle dva rodinní příslušníci. I tak ale přijeli pár v jejich významný den podpořit. Mně přišlo divný, že tam byli i nevlastní rodiče Katie a nic neudělali, ale oni později řekli, že nemohli nic dělat, že kdyby něco namítali, tak by to ještě víc semklo Katie se Stevenem a tak se jí rozhodli prostě podpořit. Jinak jasně, že svatba byla ilegální, protože přece jenom šlo o dceru s otcem, ale podle všeho lhali ve formulářích jenom proto, aby svatba klapla, takže uvedli, že nejsou příbuzní. Po svatbě se pár rozhodl pro další změnu a to bylo stěhování. Nakonec se usadili v městečku Knightdale v severní Karolíně, kde se jim 1. září roku 2017 narodil syn Bennett. Jenom o pár měsíců později, na začátku roku 2018, byli oba ale náhle zatčeni a vydáni do Virginie, kde až teď po několika neuvěřitelných měsících měli stanout před soudem za incest. Jasně, že měl Steven obhájce, který se to snažil všechno uhrát na to, že byl chudák, strašně nešťastný v manželství, když do jeho života přišla tahle nová mladá žena a že prostě jejich láska byla silnější než ten fakt, že šlo o dceru a otce a že neexistovalo žádné obvinění o tom, že by Steven tlačil Katie do vztahu proti její vůli. Iu.
Každopádně Steven prostě složil kaucí a jediné, co mu soudce řekl, bylo to, aby opustil Virginii a dál nekontaktoval jak Katie, tak ani Elisu. K čemu ještě došlo, bylo to, že Katie a Stevenovi byl samozřejmě odebraný Bennett a ten byl svěřený do péče Stevenovy matky za Duly, což moc řešení nebylo, protože jasně, že teda Steven měl dál úplně bezchybný přístup ke svému synovi. Katie byla propuštěná až po Stevenovi a zase bylo jí řečeno, že se nemá snažit být v kontaktu se Stevenem, a tak se sebrala a odstěhovala se zpátky do New Yorku ke svým adoptivním rodičům. Uběhlo ale jenom pár týdnů a Katie už porušila to, co jí nařídil soud. Už volala Stevenovi, tentokrát ale s tím, aby se s ním rozešla. K hovoru došlo 11. dubna roku 2018 a Steven byl z toho úplně vedle. Byl rozrušený a já na jednu stranu moc nechápu proč, protože mu muselo být tak nějak jasné, že když mají zákaz kontaktů, že tady asi žádná budoucnost nebude. Ale i tak prý reagoval skoro až přehnaně. Ještě ten den po rozhovoru se tedy sebral, šel ke své matce a řekl jí, že si přišel pro malého Beneta, protože ho chce vzít za jeho matkou, za Katie. A jeho matka, teda za Dula, mu doopravdy malého Beneta dala a víc se ho prostě na nic neptala. No a ono je vám asi úplně jasné, že potom, co se s ním Katie rozešla, nebyla první věc, co chtěl Steven udělat, to, že by jí přivezl jejího syna. Ve skutečnosti vzal malého Beneta k sobě domů a tam ho uškrtil. Co udělal potom? Vzal jeho tělíčko a prostě a jednoduše ho zamkl ve skříni. Potom šel, nasedl do svého auta a jel celou cestu až do New Yorku. Sebou si vzal zbraň a když dojel před Katie dům, prostě si tam sedl a čekal, dokud někdo nevyjde. Zanedlouho tedy doopravdy Katie s jejím nevlastním tátou vyšli z domu. Nasedli do auta a rozjeli se na návštěvu k jejich babičce, která žila v Connecticutu. Tam taky jezdila každé úterý a čtvrtek a Steven už věděl, že je to něco jako její rutina, že Katie s otcem tuhle cestu budou v ten den absolvovat. Steven se rozhodl, že nebude na nic čekat, nasedl do auta a tyhle dva pronásledoval. Počkal si tak dlouho, dokud nezastavili, vystoupil z auta a začal na to auto Katie na vlastního táty střílet. Bohužel se mu útok podařil a oba dva byli na místě mrtví. U toho všeho byl jeden muž, který na nic nečekal a zavolal 911, kde útok nahlásil s tím, že si je jistý, že muž v autě, tedy nevlastní otec Katie, už nežije. Co se týká Stevena, ten samozřejmě odjel z místa činu a jak si tak jel, tak zavolal své matce, kde se jí doznal s tím, co udělal nejenom Bennettovi, ale i Katie a jejímu nevlastnímu tátovi. Když maminka Stevena zavěsila, tak hned vytočila 911, kde všechno nahlásila. Řekla, že jí sám Steven poradil, aby zavolala policii, protože by do domu neměla chodit sama, že je tam tělíčko Bennetta. Policii netrvalo dlouho, dokud Stevena našli jenom několik kilometrů od místa činu. Nebo takhle našli auto a když k němu přišli, všimli si, že je vevnitř tělo. Jo, Steven si vzal svůj vlastní život. Jasně, že když na tohle přišla Allison, byla neskutečně vytočená, protože víme, že ona varovala policii už několik měsíců předtím a nic se nestalo. Nic z toho se nikdy nemuselo stát, kdyby policie tenkrát dělala svou práci a zasáhla. Tenhle případ ale bere jako velké varování před incestem, s tím, že by se celkově tomuto tématu mělo věnovat o hodně víc pozornosti. Co si o tom případu myslíte vy? Já si myslím, že byl i hodně velký problém v tom, že Alisa nic neudělala a třeba nenahlásila Stevena úplně na začátku, když týral malou Katie. Moc nechápu, jak mohla dál žít a dokonce mít i dvě další děti s někým, kdo jednomu z nich ubližoval. Ale těžko říct, já si myslím, že zatím bude i hodně stát psychika, že se třeba bála odejít, aby jí něco neudělal. No, je to prostě těžký, ale myslím si, že tam bylo spoustu příležitostí, kdy se tomu všemu dalo předejít. Já si moc ráda přečtu, jaký na to celkově máte názor a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!